A vás zdravím při sobotě. Máme opět víkend. Ukážu vám, co jsem teďka si udělala ke snídani a ukážu vám nějaké tipy, triky, co jsem v týdnu udělala. A já se potom ozvu. Já se jdu teda teďka i najest, protože jsem před chvilinkou ustávala a máme sluneček počasí, mám hodně práce, nebudu se vybavovat, máme večer kapitána Dima na náměstí, tak půjdem, včera jsem nebyla, ale dneska si to půjdu užít. Tak zatím vitamínky, černý čaj, kajzerka se šumkou, s masličkem a zeleninou. Dobré ráno, já vás zdravím při neděli. Včera jsem akorát vařila, dělala jsem guláš, dělala jsem knedle. Ve starších videách to máte, tak už jsem to točit nechtěla. Včera u nás tady bylo takové horko. Já jsem tak ráda za ten malý takový větřáček, já vám to ukážu, nebo já bych to úplně asi umřela horkem. A právě jsem se včera dívala na videa, to, co mě chyběly, pak jsem žehlila, pustila jsem si kolem 5. hodiny na Primě slunce se na pár face, klasiku, tak jsem se u toho i zasmála. Chtěla jsem jít na toho kapitána Dima, ale byla jsem jakási, protože jsem včera vařila, dělala knedle, přeslékala postele, dávala jsem prádlo. Dneska mě jenom chybí umýt podlahy, jak umýt koupelku. To budu mít za hoďku. A bude relax. A večer je Argema a na to půjdu, něco vám natočím a už se na to těším a bude zpívat ten Honza Krepík, ten je výborný, ale nemůžu po koncertě ještě být na něm jedenkrát, protože ráno stávám do práce tak 10 hodin, protože mě trvá ještě vlastně z náměstí 25 minut cesta na Mařetice, na východ, tak abych tak kolem 11 hodin šla spát, abych zítra v práci mohla fungovat. Tak to jsem vám chtěla říct, ukážu vám, co mám zase na snídani. Dneska jsem se vážila a mám 65,6, tak beru to, nebo vlastně zapisuju si 42 dnů do ty kalorických tabulek a 6 kilo mám důle, přes pas mám 8 cm. Tak jsem spokojená, jak to krásně jde. Do svatby, do září, do sekřiny svatby bych chtěla ještě tak ty 4 kila a budu spokojená. Tak jo, to je jenom takový úvod a já si během neozvu. Tak to je opět moje snídaně. Okurky, rajčátko, pak jsem si v Kauflandu kopla tady tyto kajzerky, mám tam máslo se šumkou, takže mám tam hodně šumky, tak to musím dojet, mám tam dva plátky dneska, a abych měla bílkoviny a černý čaj s citrónem a je výborné a mám nachystané zase opět vitamínky. Já už tady tenhle čaj piju, myslím druhý den, já je kupuju, nebo já tady tento čaj kupuju, je tam z osáčku, já ho kupuju v Kauflandu, když je na akci za 129 korun, jináč tady tenhle čaj stojí 200, ale je výborný, ještě mají zelený, mají víc druhů, já jsem si vzala tady tenhle, já jsem na něj očekala, furt jsem kolem něm chodila a jak byl na kartičku za 129 korun, tak šel se mnou a je výborný, výrazný, kdo neskoušel, zkuste, je opravdu výborný tady tenhle černý čaj a krásně voní, takový aromatický,
Tak to je ode mě tip pro vás. A další tip pro vás, démku jsem kupovala za 29,90. Tady tenhle čistič, vidíte, kávovaru, konvice. Já už jsem to zkoušela, já už jsem si vyčistila konvicu, vyčistila jsem si kávovar. Když máte tu konvicu moc nečištěnou, tak se tam dává, 50 až 70 ml na půl litru vody. A i u tohoto kávovaru, tak konvicu jsem dala jenom 50 ml na půl litra vody a na konvicu jsem dala 70, protože ne konvicu, ale kávovar Dolce Gusto jsem měla zanešené, tak tam jsem dala 70, projela jsem to tady tímto dvakrát a krásně se to vyčistilo, doporučuju, palec nahoru. Stojí to 29 korun. Vyzkoušejte, jsem s ním velice spokojená. Takže, mám tu zase teďka otevřený nový parfém od Essence. Vidíte, že už mám trošilinku. Vzala jsem si teda V156. Není to žádná spolupráce, je to koupené za moje peníze. Vidíte, že je to parfém a že je to jako 20%. Už jsem na něho měla komplimenty. Je to teda Chanelka Eau de Fragi. Já vám dám potom, jak se ten parfém jmenuje, jak vypadá, a dám vám do rožku popis. Mně tady tento parfém voní strašně po kokosu, já si nemůžu pomoct, ale už jsem měla na tom v práci několik komplimentů, čím tak krásně voním, tak vám tady ukazuji. Je to citrusová vůně, je to na léto, je tam jasmín, je tam růžový pepř, voný hyacint, tekalové dřevo, kosatec, ambra, pačule, pyžmo. Tak proto mě to asi ta vůně tak voní, protože já miluju v parfémech cedrové dřevo, pyžmo, jasmín, ambru. To jsou moje tóny, které mě krásně voní. A je tady tato vůně právě na léto, je taková jemňunka, nikoho neotravuje, tak to je právě můj tip pro vás. A krásně voní, já tam cítím prostě kokos, já si nemůžu, jak se to krásně prostě na mě rozvine, nebo po dvou, po třech hodinách krásně sedne si ta vůně, tak prostě krásně voní. Toto je prostě můj top na léto. Takže jdu klízet, koupilku, záchod, tak si zkusím tam do vody dát tady tu levandulovou, tady ten levandulový ocet. Tak jsem zvědavá, jaké to bude, ale ještě jsem se nikde nedočetla, jak se to dělá, nebo co se s tím dělá. Tak si to potom budu muset přečíst, 20 korun v Actionu, tak pak vám řeknu, jaké to je. Potřebuju očistit i sprcháče, dvírka, tak vám řeknu potom, jaké to je. Takže Argema se nekoná, dívejte, došla sem bouřka, dívejte, co se děje. Je kolem 7 hodiny, tak jsem prostě ani už blízka. Tak jsem to vzdala, tak jsem nikde vůbec nešla. Tak mě to štve. No nedá, se už začíná tak šileně pršet, jenom se sem kroupit, kdybyste viděli, jak je to všude černo. Ale jako bonus, zase konečně ochladilo. Já tady sedím na pohovce, tu sedím právě v okně a už jsem si to trošičku otevřela, protože tady v té jedna plus jednice tu mám prostě takové horko. Měla jsem tu celý den ten větráček puštěný a mám tu puštěnou televizu a nechám to otevřené. Dneska se bude dobře spat.
a tak no. A už mám udělanou snídaní do práce, a zase mám vločkovou kašu, takovou tu mletou s jahůdkama, ne s jahůdkama, s melounem, mi z toho horka blbne, s melounem, s arašidovým máslem, s arganovým syrupem a do práce mám kajzerku se šunkou a s máslem a mám tam guláš, vepřový guláš s dvoma knedlíkama. Ještě co mě zbylo zpátku v ledničce, tak tam mám bagetu, taky se šunkou a s tím ledovým salátem v práci, tak to zítra všechno dojím. Zítra už nemám studenty, protože mají prázdniny, takže od zítřka mě začíná mít práce a můžu chodit dřív dom. Budu mít rozpis na celé dva měsíce, tak se mě trošičku uleví. Tak už se na to těším. Nesmí nikdo marodit, ať nechodíme na měsíční záskok. Tak, ještě fajn. Určitě slyšíte, jak to bouří. Ale bohužel, no. Je po koncertě, tak jsem se na tu orgemu těšila. Sestra měla dojet. Rodina měla právě dojet, jsme si to mohli užít. A takový slejvák, no nedá se. Ještě trvá to ještě celý příští týden, ještě má být No Name. V nedělu, v sobotu No Name příští, mají být Reflexy. V nedělu, v sobotu No Name. Ve středu má být Pokáč, to taky jdu. Bohužel Argema nevyšla. Jako každý rok musí u nás pršet. Kdyby pršelo, tak se to ještě dá jít s deštníkem nebo s pláštěnkou, kdyby k tomu nebyla bouřka. Bohužel k tomu bouřka, tak se nedá, no. Jdu povečeřát a jdu se psychicky připravit na 4 dny pracovního týdne. Tady nový a nový, tak tady je to lněné semínko. Vysoký obsah omega 3. Já jsem ho vždycky kupovávala v Rossmanu, ale do Rossmanu to asi přestali dělat, protože už jsem to dlouho v Rossmanu neviděla. Udělali nám tady právě jednotu a ejhle, mají tam ještě tohle a mají tam zelené, tady tohle stojí myslím 43 korun, ale vidíte, mám to na hodně moc kaší. Tak jsem za to ráda, že jsem tady tohle zpátky objevila. Tak toto je právě ta moje kaše. Já jsem si teď koupila kašu už úplně mletou na kašičku, zaleju to vřelou vodou, dám tam jakékoliv ovoce, dala jsem ten teďka i meloun, burákové máslo, lněné semínko a dala jsem tam agátový syrup. Já takové snídaně miluju. Takové rychlovky. Melounek je sladký, takže to bude výborné. Dobrý, ale tak dneska vás čeká úplně to samý. Možná se hází podadí písniček, ale na víc je trochu. Já jsem Pokáč, že vám tady budu čekat chvilku hrát své písničky. Kdybyste náhodou znali nějaký úryvky, budu moc rád, když se přidáte. Kdyby ne, budu moc rád, budete stichni. Takže vás vítám při čtvrtku. Já utíkám na Argemu, je u nás tady v Radišti. Tam mám ještě 20 minut cesty, ale ku podivu je teplučko, jsem ráno pršilo, jsem myslela, že nevyjde počasí. A už se na to těším. Natáčím teda
na starý telefon, protože jsem si blbec nevzala nový, tak budete mít tam nějaké střípky a já utíkám pomaličky. Taky to tak máte, když se s někým domluvíte, tak 150 lidí odřekne, takže tam budu s Jiřinkou, s ním spolu děláme, my jsme rodina, doufám, že se tam najdeme. Takové houfu lidí, když ne, tak se tam někde stopnu a budu poslouchat a tak letím. Já tu muziku normálně slyším sem na kopec, jak to z toho náměstí normálně hraje. Jináč, jak se máte, napište mi do komentáře a já se ještě během večera ozvu. Takže já vás zdravím při pátku, při pátečním svátku. Včerejší koncert byl boží, ruky nebolijou, jak nás zapojovali zpívat, pleskat, hýbat se, držet mobilnost. Argema je vždycky úžasná. Já jsem tak ráda, že v tu nedělu pršelo, protože bych si to v tu nedělu neužila, protože bych musela letět rychle zpátky. Tak jsme včera došli kolem 1 hodiny a bylo to super. Sice mě dneska všecko bolí, jsem se tam poupovala, zpívala, protože to je Argema, je moje mládí, tak jsem prostě všechny ty písničky prostě jejich znala, no a jako paráda. Vidíte, že mám ještě kruhy pod očima, jak jsem ponocovala, dneska bude v Radišti Pokáč a vypsaná fixa. Ta vypsaná fixa se mně moc nelíbí, tak zůstanu na Pokáče a v poklidu potom půjdu domů, protože taky z Radišti chodím pěšky a unavuje mě to. Dneska vařit nebudu, dneska jsem dostala risotto, ale udělám si nějakou polévečku a pustím za chviličku pračku, protože svítí sluníčko, protože zítra vlastně tu budu mít sestru s dětima, půjdeme na rozhlednu, tak bych vám chtěla něco natočit. Pak budem pokračovat večer na No Name, ale to už bych chtěla začít nový vlog. Tak tímto vlogem bych se s vámi dneska rozloučila a budu dnešní koncert navazovat na další vlog. Jestli se vám bude vlog líbit, zanechte mi odběr, zanechte mi like a budu se těšit dalšího videa. Ahoj!